Krásný dobrý den, milí posluchači. Zdravím i tebe, Žabis. Čau, Cvíre. My jsme se tady dneska sešli zase, aby jsme si popovídali o vývoji tvého světonázoru a jak vlastně se dneska díváš na ten svět. Jinými slovy stručně, jaký silný zážitky, osobnosti nebo znalosti, knížky, cokoliv tě vlastně ovlivnilo. A jaký klidně i příklad, pokud máš, co vlastně, jak to bylo pro tebe, že se otevřel nový svět a přestali se ti třeba dít nějaký věci, které se ti doteď děly, nebo do té doby. Jasně. A než se k tomu pustíme, tak já jenom řeknu na úvod, aby si posluchači mohli udělat obrázek, kde my jsme se poznali, jak se vlastně známe, protože my dva vlastně jsme se potkali na párový výukce skrz Street for Kids, kdy vlastně na Kutnohorsku teďkon poslední 3 měsíce jsme vlastně učili děti, já tělocvik, ty hudebku, takže se známe trošku blíž, než je známo. Máš tomu něco, co bys chtěl dodat? Asi jenom to, že vlastně během těch 3 měsíců, během kterých jsme se potkali, tak vlastně bylo příjemný, jak vlastně, když jsme jezdili na ty základky, tak jak jezdili, jdeš vlastně hodinu cestu, začínáš jezdit s cizíma lidma, úplně nevíš, co od toho čekat. A já jsem si vždycky sebou bral knížku, jako jestli budu něco číst, a vlastně jsem si četl jenom jednu cestu, asi 20 minut, ty ses mě potom zeptal, co čtu, a od té doby už jsme měli jako každou cestu debaty na hodinku tam i zpátky. A z toho vlastně vzniknul ten nápad na rozhovor, takže asi bych to shrnul tím, že jsem rád, že jsem tě tam potkal. Nebojí super člověk do party. Skvělý. Tak jo, tak můžeme se do toho pustit, tak kde bys začal? Hele, co se týče toho světonázoru, asi nejdřív zajdeme jako malinko do historie, abych trošku řekl, jakoby z čeho to vychází. Řekněme, můj světonázor do, řekněme, konce střední školy nebo začátku vešky, do té doby mě bylo, já nevím, 20-21, byl víceméně velmi podobný, jako ho podle mě má většina lidí, a to je to, že prostě všichni víme, že žijeme ve svobodném světě, všichni víme, že žijeme v demokratické společnosti, všichni víme, že tenhle ten systém nás ochrání, že to, co se dozvídáme, nejsou jenom úhly pohledu, ale že je to pravda, který můžeme věřit, a tak dále a tak dále. A pak mi vlastně v 21. mi do života přišly jakoby dvě zajímavé události skrze jednoho mýho kamaráda. A ten mi ukázal amerického komika George Carlina, který je absolutně jako monumentální sociální kritik, ale on se na věci kouká z takového globálu, že člověka to vyloženě donutí se zamyslet. Jo. Že on je prostě říkal, já tady tuhle tu hru vůbec nehraju s váma, já jenom sedím v první řadě a píšu si poznámky a potom se živím tím, že vám vyprávím o tom, co pozoruju. Jo. No, ten je naprosto skvělej, to jsem hrozně rád, že ho vlastně připomínáš, protože mě ho vlastně ukázal jeden výborný kamarád Panda, a souhlasím, že to je vlastně skvělý zdroj čerpání informací, protože vlastně v té komické podobě, že jo, tak je to hrozně přístupný a vlastně se to tam jako uloží to semínko a pracuje to. Takže to děkuju. A jak jsi vlastně říkal, krásný ten popis toho názoru, tak tam by se dalo jako ho nazvat oficiálním, protože ano, vlastně mainstreamovým, že jo, to tak nějak vlastně se pod tady tím schovává. Protože občas někdo si jako říká, a co to jako je ten oficiální, to je ten základní nahraný program. Výborně. No a samozřejmě s tímhle tím komikem Georgem Carlinem souvisel ještě jeden americký komik, který se jmenoval Bill Hicks, který bohužel měl jako velmi krátkou kariéru, ale byl taky neuvěřitelně jako velmi dobrý sociální kritik a nutil lidi jako velmi se zamyslet. No, tak to byla jedna událost a ve velmi podobné době od toho samého kamaráda přišel mi do ruky dokument, který se jmenoval Zeitgeist, který vyšel vrně někdy v roce 2007, myslím, že ho vytvořil Peter Joseph, jestli se nemýlím. A vlastně tenhle ten dokument je rozdělený na 3 segmenty, ty ho určitě znáš. Jeden je prostě jedna část je o náboženství, druhá je o 11. září a třetí je vlastně o finančním systému, který na téhle planetě funguje. A tehdy to bylo poprvé, kdy jsem opravdu seděl před obrazovkou s úplně otevřenou pusou a bylo to přesně takový, jak když takhle vezmeš skleničky a jenom začneš házet vozet jednu za druhou a všechno se najednou začalo rozpadat a mě tehdy jako vzniklo takový období, kdy jsem
nad spoustou věcí začal přemýšlet, jako jestli tohle je pravda nebo není pravda, nebo jestli ten dokument není přitažený za vlasy, jo, a tak dále, a tak dále. A vlastně můj světonázor v té době se začal postupně měnit až do bodu, kdy jsem si jakoby vnitřně řekl, OK, možná bych měl vzít v potaz, že všechno, co jsem se do téhle doby naučil, jsou, nechci říct úplně lži, ale jsou to prostě věci, které, je to špatný úhled pohledu na věc. Jo. Člověk si klade příliš málo otázek, když hodně má... Hodně sploštělej. Ano, ano, hodně sploštělej, když má prostě na všechno jasné odpovědi. A já jsem vlastně v tomhle tom bodě jsem zpochybnil všechno, o čem, co jsem znal a o čem jsem věděl, a začal jsem si jako znova klást otázky, znova věci přehodnocovat a být vlastně absolutně otevřený novým informacím, a vlastně tenhle ten jakoby, řekněme, světonázor vlastně pokračuje od té doby až do dnes. Jo, s tím, že asi jako každý jsem v rámci tohohle z toho prošel i obdobím, že jsem se jako hodně třeba zaměřil čistě jenom jako na konspirační dokumenty a koukal jsem jenom jako tímhle s tím jedním úhlem pohledu a přirozeně jsem se v tom jako ztratil, jak se to stane každému, jo, ale postupně, jak člověk si začne jakoby získávat víc informací a nejenom jakoby z toho dění, ale i třeba o lidském zdraví, o tom, jaký věci máme v jídle a že prostě kolikrát to jsou prostě věci, které jsou jedovatý, nejsou pro nás zdraví, a přesto prostě vidíme veselý lidi v reklamách, jak nám je prodávají, jo. Prostě najednou jsem o spoustě věcí začal pochybovat a teď jsem víceméně v bodu, kdy jsem se naučil v rámci věcí, tak jak je vnímám, přirozeně počítat s tím, že existuje víc možností. Já jsem spokojený s tím, že mám prostě víc možností, nad kterýma můžu přemýšlet. Jo, když to vezmu jako do, řekněme teďka, jako absolutně úplně extrémního hlediska, tak někde vzadu v mojí hlavě pořád existuje nějaká malinká možnost, že možná Babiš mluví pravdu. Mm-hmm. Nemyslím si to. Jo? Ale je to možnost, kterou nezavrhnu, kdyby se objevily nějaký, řekněme, důkazy, který to nějakým způsobem podpoří nebo vyvrátí, ale jak říkám, jedná se o extrémní případ. A jako tohle je jedna z těch věcí, u kterých si nemyslím, že by se jakoby můj názor na věc vyvinul úplně přesně na opačnou misku vah. Tady mám dvě poznámky. Mm-hmm. Právě si myslím, že si otevřel vlastně téma, jak pracovat s těma informacemi, mm-hmm. vlastně mm-hmm. přístup, jak je zpracovávat. A tam si myslím, že to je trošku komplexnější, než si tady jako naznačil, mm-hmm. což jsem si dělal poznámku, že bychom někdy se mohli pobavit. Ale zaregistroval jsem i vlastně, že bychom možná mohli vyjasnit ten pojem světonázor, co za ním skrývá. Mm-hmm. Protože ty jsi tady mluvil, a to je naprosto skvělý, protože ono to taky hodně ukazuje o tom daném člověku, tu metodologii, jak s tím jakoby pracuje, že teď jsi vlastně otevřený a že už vnímáš, že je tady víc jako možností, víc interpretací a že je potřeba vlastně každou rozebírat zvlášť, a že když prostě si stavím tu jednu, ale bavím se s člověkem, který jako má světonázor jiný, no tak to nemůžu, jako to neovlivňuje tu moji, proto musím vlastně stavět tu, o který mluví. Já vlastně ten světonázor jsem bral, aby to právě nebylo takhle široký. V tom vlastně, jak teď vnímám, co vidím, že je pravda, co je lež a jaký ty informace sbírám, což ale už si ty tak nějak jako osvětlil. Dává to takhle smysl? Dává to určitě takhle smysl a mám ještě shrnout jakože svůj světonázor teďka, jak vidím svět, že bychom to takhle jakože celý ten proces zakončili tímhle. Právě, to jsem se ti chtěl zeptat, jestli tam jsou ještě nějaký další jako informace nebo lidi, zdroje, jak jsi teďkon zmínil, který bys chtěl doplnit a pak skončit klidně, jak se teď vlastně díváš na ten svět. Jasně. Co se týče zdrojů, ano, samozřejmě, jako jeden zdroj jsou jako konspirační dokumenty, samozřejmě, ale spíš bych jako z hlediska zdroje, spíš bych jako řekl lidem, asi jako nebojte se pátrat, protože jedna z těch, nebojte se pátrat a nebojte se spochybnit to, o čem na 100% víte, že je pravda. Že tam kolikrát může být ten největší zádrhel. A to, co tím mám třeba na mysli, což vlastně souvisí teďka i s tou jako dnešní dobou, tak samozřejmě, když se objevil covid a když se objevily prostě kampaně na očkování a tohle, tak já jsem prostě samozřejmě člověk, který jako malý jsem byl očkovaný, když jsem jel do Indie, jak jsem prostě dostal dávku všeho možného, co oni tam prostě chtěli, žloutenky, břišní tyfus a tyhle ty věci. Takže prostě
takovouhle situaci, no takhle já jsem tu věc vnímal do té doby, než přišel covid, a pak najednou jsme začali být v situaci, že tady do 3 měsíců prostě máme jako úplně novou vakcínu, a já jsem si úplně říkal, aha, tak to je zajímavý. A zajímavá věc je, že já mám tátu veterináře, a ten, když se vlastně objevily tyhle ty první zprávy, tak já vím, že my jsme se spolu nějak jen tak meziřečí o tom bavili, a on mi jen tak jako suše řekl, že si nemyslí, že ta jako vakcína na covid dopadne, protože co se týče jakoby zvířat, tak tam se jako na nějaké, myslím, jako kočičí koronavirus říkal, že tam se snaží jako vyvinout vakcínu už jako desítky let a nedaří se. A pak jsem najednou začal zjišťovat, že vlastně nějaký prostě techtle mechtle s vakcínama proti koronaviru, tak s tím už se jako operuje třeba někdy od prostě roku 2000. A k tomu najednou začaly vyvstávat informace, že vlastně vývoj nový vakcíny většinou trvá třeba i s testováním 7 let, 10 let. A najednou prostě se to takhle brutálně zkrátilo. Najednou se musela změnit definice vakcíny, abychom tuhle, řekněme, genovou terapii mohli nazývat vakcínou. Najednou EU musela jako přidat zákon, aby se to mohlo dostat vůbec na trh. Jo, Světová zdravotnická organizace prostě neřekla jediný slovo o tom, jak si zlepšit zdraví přirozenou cestou, stravou, pohybem, zlepšením imunity a tak dále a tak dále, a vakcína se stala jenom jediný řešení. No a do tohohle z toho všeho marastu přišel dokument taky, jako řekněme, z hlediska konspiračních teorií, který jsem už nějakou dobu měl v hledáčku, ale tím, že jsem věděl, že je o vakcínách a měl jsem, řekněme, takový ten standardní status quo názor na vakcíny, tak jsem přirozeně tehdy odsoudil, že tohle bude asi blbost. Jo, byla to věc, kterou jsem měl jako vědomě několik let odšouplou a vím o ní. A byl to dokument, který byl o Andrew Wakefielda a jmenoval se Vaxxed. A ten dokument byl o jedný určitý vakcíně, která myslím, že se jmenuje, ne, DDT to není, MMR vakcína. A je to vakcína, kde ten doktor vlastně objevil, že ona u určitý rizikové skupiny malých dětí může způsobovat autismus. Jo, a já jsem v tu chvíli najednou říkal, aha, bacha na to, tady možná to vede jako všechno daleko hloubš. A tehdy přesně se stalo to, že můj názor, který jsem jako na očkování měl, a jelikož mám jako doma doktora, tak samozřejmě prostě, nechci říct, že to byl nespochybnitelný názor, ale bylo to prostě ten status quo, který máme. A ten se začal najednou absolutně měnit, no a já jsem prostě začal zjišťovat od těles těch lidí, co dělali ty dokumenty, jestli dělali nějaký knížky. Knížky jsou, samozřejmě nejsou v češtině, tak jsem si je nechal naposílat z Ameriky. A pustil jsem se i do čtení těle z těch věcí, a je to fakt jako hluboká králičí nora. No. Mm-hmm. Provázaná se CDC, americkou FDA, se Světovou zdravotnickou organizací. Je to prostě... Mm-hmm. To už tady narážíme právě na tu jinou hru. No. No. A když bych to vlastně zhrnul, tak to, co ty vlastně popisuješ, je, že přirozeně ten oficiální nebo mainstreamový světonázor, mm-hmm, tak vlastně sebou nese i tu vlastnost, že mm-hmm, člověk vlastně věří té pravdě, že vlastně na všechno ostatní se dívá přesně tak, jak si popisoval to očkování, mm-hmm, to už je právě out of to, což třeba já jsem si tady vzpomněl, knížka Nespěchejte do rakve, velice doporučuji, krátká knížečka, byla kolem mě prostě hrozně let, a co mě na ní nadchlo, že to je vlastně výtah z jiných knížek, které jsou studiema, takže vlastně to, co já dělám a prozkoumávám věci, abych z toho udělal nějaký výtah srozumitelný pro ostatní lidi, kteří nechtějí až tak do hloubky, protože si stačí, že ho udělat obecný obrázek, tak to tady někdo výborně udělal. Takže ještě jednou doporučuji, minimálně pro analytický typy, který se chtějí rychle vyznat ve velkým množství informací. A to vlastně, tyhle ty informace, tak to už jenom stačí, že člověk se otevře, že si vlastně uvědomí, že není problém, jako tady znám tu oficiální teorii, mám jako nějakou mozaiku, jak se na to dívám, a začnu si tady stavět vlastně nějakou algoritmiku těch událostí, jak to vlastně funguje podle jiných principů. Myslím, že tady ty oficiálně třeba například, že těch doktorů, který by jako to mysleli špatně, je tak strašně málo, že to jako vůbec není potřeba brát v potaz. A když se na to podíváme z druhého hlediska, že vlastně to je systémový problém, že to je za hranicí rozlišení většiny těch lidí, a ano, je jich tam menšina v Gaussově křivce, ale jak je to prostě tímhle tím směrem hnaný, tak protože já jsem měl firmu zdravotnického materiálu distribuci, tak vím
že prostě tam se úplatky neříkají úplatky, ale jezdí se na konzultace a konzultace a tak dále. Takže prostě dá se to vyšašit a jedině tehdy, když člověk právě si jakoby připustí, že teda to tady není tak, jak se tvrdí, ale že to je trošku jinak, což si myslím, že není složitý, protože v jakýkoliv sféře, když se jde do detailu, tak to člověk uvidí. A pak už jenom stačí, aby se přistupoval takhle, jak si povídal i k těm ostatním věcem. Aha. Já to mám ještě třeba, jenom jak jsme se zmínili o těch vakcínách, tak ještě jenom jako jednu věc, kterou bych doplnil, že vlastně ve chvíli, kdy já jsem si dovolil zpochybnit tu oficiální verzi o tomhle a začal jsem jako hledat jinde, tak to nutně pro mě neznamenalo to, že ta oficiální verze přestala existovat a já jsem automaticky začal věřit všemu na druhé straně. Spíše to tak, že díky oficiální verzi, řekněme, vím, jaký je ten celkový obraz, který máme vidět, z jakýhokoliv důvodu máme vidět. A druhá věc je, když člověk začne fungovat, jak vlastně po finanční stránce funguje celý ten pharma business, celý ten business těch reklám, celý vlastně ty jakoby i finanční spolupráce mezi farmaceutickýma firmama a vlastně organizacema, který ty farmaceutické firmy mají hlídat, jo. Takový ty prostě blbosti, jakože šéfka americký CDC prostě protáhla na CDC schválení vakcíny a pak ta firma, co prodávala tu vakcínu, tak potom, co ona skončila v CDC, tak dostala ředitelskou pozici u nich za obrovský miliony. Jo. A já spíš chci říct, že je potřeba si uvědomit, že tady je ano ta oficiální verze a tady je to, jak ten systém jakoby funguje po finanční stránce a teďka jenom se kouknout na to, jestli nějakým způsobem tyhle ty dvě verze jde spolu snoubit, anebo jestli někde má nějaký křížek určitý jakoby nepravděpodobnosti, že pokud je tohle to pravda, tak to přece nemůže být produkt zkorumpovaného systému, protože tím pádem by ta pravda byla jiná. Jo. Spíš jde o to fakt jako analyticky si popřemýšlet, než to, že vezmeš jedno dogma, který jsi měl předtím a přestoupíš na druhý dogma. Mm-hmm. A budeš dogmaticky fungovat dál. Není to ta cesta. To jsme furt v té rovině vlastně připustit si, že ano, je tady něco ano, dalšího. Ano. A to ještě bych rád doplnil, že častokrát máme natrénovaný takový zdvořilostní, že vlastně zdvořilostně se ptáme, ale není tam to vlastně vnitřní, že mě, já vlastně vím už předem, že to je blbost, ale jenom jako se ptám, jako aby se jako neřeklo, že jo. Mm-hmm. Ale tak to vůbec není, jako je potřeba to vykreslovat a jak si právě řekl, to neznamená, že ta oficiální přestala fungovat, naopak právě ta metodologie poznání tvořivosti nám říká, že se můžeme učit jako z jakýchkoliv informací, když dokážeme odfiltrovat to informační zkreslení. Takže když já vím, kdo ty oficiální informace tvoří a s jakým záměrem, tak pak najednou většinou je to o 180% v obráceně, se vlastně dá čerpat nebo stavět ta mozaika i tady z toho konce. My jsme takhle krásně přešli vlastně do toho, jak vůbec s těma informacema pracovat, takže jsem velice rád, že jsi nám takhle pozdílil, jak to by to funguje. Myslím si, že to byl takový jako krásná ochutnávka, v čem bych rád dál pokračoval. A teď jenom k tomu tvému světonázoru je něco důležitého, co bys ještě chtěl dodat? K tomu světonázoru, jak jsem říkal, že vlastně bylo to období, kdy se spousta věcí začala zpochybňovat, tak samozřejmě nutně jsem se dostal i, nevím jak to říct, spirituální literatuře, ezoterické literatuře, nazvíme to jak chce, prostě, jak chceme. A tam se člověk nějakou dobu začne dostávat prostě do situace, kdy je vlastně konfrontovaný tím věcma jako zákon přitažlivosti a síla myšlenky a jak nehmotná myšlenka je schopná vytvořit jakoby hmotný svět, což tím, že jsme vlastně zavřený v tomhle fyzickém světě a zdá se nám, že je solidní díky naší interakci a všemu, tak je těžký tuhle tu myšlenku jakoby přijmout, ale já si myslím, že je skvělý, že jsme přesně teďka v tom období, kdy vlastně kvantová mechanika na úplně jako jednoduchých malých atomech dokazuje to, že vlastně tenhle ten základní princip na tom nejzákladnějším levelu funguje. Jo. A i třeba jako jednoduchá věc, přesně všichni tohle vnímáme jako hmotný svět, ale dva vlastně příklady, že to s největší pravděpodobností opravdu tak není, tak když si vezmeš atom jako takovej,
tak ten má v sobě protony, neutrony a elektrony. A co se týče celkový hmoty toho atomu, tak tyhle ty tři částice tvoří absolutní minimum hluboko pod 1%. Co se týče hmoty. Teďka jako přejdeme to, že elektrony jsou zároveň vlna a zároveň částice a jako částice se objevuje jenom ve chvíli, kdy my ji pozorujeme. No, jo, to je ta vlastně holografická projekce toho vesmíru. A druhá věc je, že když třeba se takhle dotkneme prstama, tak veškerý ten dotyk, to je jenom iluze, kterou dělá náš mozek. Ani dva atomy, které jsou spolu v molekule, se mezi sebou nedotýkají. Hele, tady to je docela zajímavý. Já si myslím, že bych to trošku upřesnil a jenom pozdílím. Tohle to právě mi říkal děda, když už jsem byl malej, to je taky skvělý, ty více generační rodiny, když tam byl ten děda, který už tou moudrou, že jo, těma příkladama prostě dával, takže on přesně tohle říkal, že vlastně 99,99% v atomu je prázdný prostor a když se podíváme, jak na ten elektron, neutron, proton, jak jsi říkal, no tak to stejně 99,9% v nich je taky prázdný prostor. Takže to je až neuvěřitelný, je tady prázdný prostor. Nicméně to, co ty jsi říkal, tak to není iluze jako taková, to je vlastně reakce těch sil, který vlastně jako jsou a fungují a jsou tady kolem sebe. Je otázka, jestli se s nima jako dá právě tady těma spirituálníma věcma manipulovat v nějaký míře. Jsou tu signály, že jo, třeba ruská systéma, takový ty bezkontaktní věci. Ještě jsem to nezažil, ale jsou tady lidi jako třeba bývalý Urňák, Svozil, který právě, Martin Svozil, který vím, že tam prostě takhle od jednoho dostával, je to vidět i na videu a já vím, že on jako nic nehraje, takže prostě to je pro mě třeba nadšení, co bych ještě jako chtěl taky ochutnat a doufám, že se mi to jednou podaří. Je to vlastně další obzor poznání. Ale je to super, že takovýhle vlastně jednoduchý věci, na nich se dá vlastně otevírat tu vytvořenou klec tím systémem, protože to jsem chtěl vlastně doplnit ještě, že vlastně to je takovej světonázor, ten oficiální, že všechno se teda děje jako náhodně, že tady prostě jako není žádný konspirace, žádný plány, nic takového jako neexistuje, přičemž každý člověk, který se čemkoliv jako vyzná, tak naopak tam vnímá, i když třeba jenom v tom svém oboru, ale vidí tam ty souvislosti. A mezi tím, že vlastně světi se tady nedějou náhodou, my to dokonce můžeme ovlivňovat a dá se to i nějak řídit a jsou tady kolem toho dokonce i zpracované znalosti. Jo. Takže to ano, takže tohle to na doplnění ke světu názoru, tak jak je teďka. Skvělý. Tak já ti pro tuto chvíli asi poděkuju a dáme si krátkou pauzu, se sumirujem a uvidíme, co rozeberem dál. Dobře, OK. Pecka. Tak krásný den. Zatím.